Policie České republiky. Spolupůsobí také při plnění úkolu integrovaného záchranného systému a posilují i výkon služby na jednotlivých územních odborech krajského ředitelství. Na ploše již vidíme skupinu osob, která se na veřejném prostranství dopouští protiprávního jednání, ničí cizí majetek a na místě dochází k hromadnému narušování veřejného pořádku. Na linku policie 158 došlo u tomto incidentu hlášení a na místo je operačním střediskem vyslána hlídka. Policie České republiky, jménem zákona vás vyzývám, zanechte svého protiprávního jednání. Opakovaně vás vyzývám, zanechte protiprávního jednání. Jménem zákona rozhodněte se. Vidíte, že ale síly a prostředky dvoučlenné hlídky nestačí na zvládnutí této situace a hlídka proto na místo povolává další posily. Výtržníci mezi tím zapálili auta, demolují prostředky. Aby svého jednání zanechali. Policisté hází různé předměty, dokonce i zápal na láhve. Na tuto použitím donucovacích prostředků byly použity zásahové výbušky. Navíc policisté pořádkových jednotek disponují celou škálou donucovacích prostředků, aby mohli situaci takticky rychle, účinně a za dodržení zákonných podmínek zvládnout. Vidíme, že výtržníci začínají. Za zády se jim však formovaly už další družstva a oni se ocitli